Příjemný dobrý večer. I na 1. máje k vám přilétá balon víkendu. Věříme, že vás zaujmou naše reportáže, které vystihuje moto Hodný, zlý a ošklivý. Dobrý večer. Výchovný pohlavek dítěti se vám může vymstít. Poznáme dětské tresty. Představíme vám zachránce hranatých nákladáků. Rozkryjeme tajemství úspěchu génia filmové hudby Ennia Morriconeho. Podíváme se do zákulisí jalské konference, kde se to hemžilo štěnicemi, živými i odposlouchávacími. Čekají nás nejošklivější zvířata světa. A půjdeme na izolaci mezi pacienty s tuberkulózou. Dát žákovi pár výchovných pohlavků mají učitelé u nás zakázané už od roku 1867. Naproti tomu rodičům stát do výchovy nějak zásadně nezasahuje. Pár ran na dětský zadek tátu ani mámu v Česku do vězení nepřivede. V řadě zemí jsou však státní orgány k rodičům v tomto směru přísnější. A pokud je nezavřou, uštědřují čas od času zachování k dětem alespoň pokuty. A to se může stát i vám, pokud tam přicestujete jako turisté. Prozradí nám to Šárka Konířová. Jau! Chápete to? Zažívají dlouhá ponurá období tmy. Patří mezi země s nejvyšším počtem sebevražd. Stát jim pořád brání v pití alkoholu. A přes tyhle svízele jsou k dětem hodnější než kdokoliv jiný. Zkuste se Švédů zeptat, jestli někdy dali facku svému dítěti. Já to zkusila. No. Oh, I would never do that. Never. Tanja a Pelé mají dvě holčičky, 5 a 8 letou. A ruku na ně zvedají, jen když je chtějí pohladit. Metodu věčného vysvětlování volí od jejich narození. And you can higher your voice and you can look angry and small children or old children, they want to be loved by their parents, so they will probably listen. Yes, they will, and you have to be persistent. You have to be persistent. If they do it again and again, you have to tell them again. Švédsko oficiálně trestá rodiče za tělesné tresty od roku 1979. Tamní zákonodárci zakázali tuhle formu výchovy jako první na světě. Ale zřejmě ani předtím se ve švédských rodinách vařečka na děti nevytahovala. Tito manželé marně pátrají v paměti, že by ji někdy viděli používat na něco jiného než na vaření. And I don't know about them either if they got slapped or by their parents actually. No, mine was not slapped. I know my grandfather was slapped by his father. Jau. Tradiční rakousko-uherské pomůcky k napravení sporných potomků jsou u našich sousedů už pár let tabu. Pásek do ruky nesmí brát rakouský táta od roku 1989. Pacifistický způsob výchovy si Rakušané zapsali do svých zákonů překvapivě hned po severských státech. Je vidět, že i ta tradovaná kultura autoritářské výchovy rakousko-uherská lze překonat, když se chce. Němečtí rodiče musí takovýhle pohlavek probírat se zákonem od roku 2000. Polský taťka s mamkou přešli na pravou křesťanskou výchovu výrazně později, 2010. A Slováci si v roce 2005 alespoň řekli, že výchova nesmí ohrozit citový a tělesný vývoj dítěte. Ale tím facky nezakázali. Idylický výlet do slunného Chorvatska se může proměnit v nepříjemnou záležitost, když pominete fakt, že uštědřit výchovný políček své ratolesti na ulici se tu už 9 let nenosí. Nisam djecu fizicky kažňávala i trudím se, da do toga nikada ne dođe i nadam se da ću tome ovoga uspjet, mada poznam dosta roditelja koji se koriste tom metodom. Když v roce 2008 vyrazil do Chorvatska jeden český otec z Čáslavy, prodražila se mu dovolená kvůli uplatňování otcovské autority. Na čerpací pumpě vysázel svým dětem několik ran, za což mu i se soudními výlohami vyměřili chorvatské orgány pokutu v přepočtu 12,5 tisíce korun. To asi bolelo.
Ve Francii, Anglii nebo třeba v Litvě mohou rodiče své děti téměř libovolně proplesknout. Touhu po bolestivé výchově se nepodařilo vymlátit ani z Čechů. Celkem 143 zemí na světě se zatím nerozhodlo chránit děti před tělesnými tresty pomocí speciálního zákona. 21 zemí v současné době připravuje tyto legislativní práce k přijetí zákazu. Ve dvou zemích, mezi něž patří Itálie, zákaz vyhlásil nejvyšší soud, ale chybí to v legislativě. Přítrž různým formám ubližování nejmenším udělalo do této chvíle pomocí zákona 32 zemí. Trestné je třesení, plácnutí rukou, střevícem, vařečkou i páskem. Ve Švédsku, kde se militantní výchovy vzdali před více než 30 lety, své dítě dnes uhodí jen 1% rodičů. Jinak už prý vychovávat totiž ani neumí. (Tějí)